No, těžce se mi to hodnotí. Myslím si, že ten výsledek je pro nás obrovský krutý. První poločas jsme se úplně nedostali do kombinace, ale taky jsme čekali, že to bude velice těžký zápas. Ty rozběhy Olomouce a prostrkávačky jsou velice nepříjemné. Druhý poločas tam šel hrubá, aby jsme se dostali více do kombinace. To si myslím, že se povedlo. Dostali jsme zase druhou branku, připomínalo mi to zápas v Karviné, ale zase jsme se zvedli, pak jsme tam měli dvě příležitosti na vyrovnání. Myslím si, že tou hrou, kterou jsme předváděli, jsme si to zasloužili, to vyrovnání, a pak jsme zachytili ten jeden ojedinělý break, který celý zápas zlomil na 3-1 a 4-1, to už bylo složité, takže podle mě krutý výsledek, myslím si, že to byly 4 střely na branku, 4 branky, byli velice produktivní dneska hosté a zaslouženě vítězí. No, taky se nad tím zamýšlím. Já vlastně ani nevím, jestli ten zápas dneska směřoval k tomu, aby jsme dostali 4 branky, jo, ale bohužel stalo se, ještě jsem je neviděl znovu, takže se na to podívám a pracujeme na tom hřišti, ale že by se tady soupeř vytvářel jednu šanci za druhou a z toho jsme dostávali příležitosti a ta obrana hrála špatně, to si nemyslím, ale prostě jsme jim umožnili 4 příležitosti a oni 4 příležitosti využili. Tím to neomlouvám, samozřejmě se na to podívám a vyhodnotím, co tam je špatně. No, u toho gólu na 3-1 jsme to určitě nezachytili, to jo, u prvního gólu tam se nechal otočit, myslím, ve středu Polešek a hned přišla ta prostrkávačka a seběh, přesně na tohle jsme upozorňovali hráče, Olomouc to má v každém zápase, on se to strašně špatně brání, když to mají takhle nacvičené, ale kolik takových příležitostí vlastně jsme jim dneska umožnili, jo, ale byli produktivní, vyhráli. To samozřejmě nechám i na trenérovi gólmanu, až se na to podíváme bez emocí na ty branky, jestli nám mohl pomoct, nemohl, takhle je to složité hned po zápase. Samozřejmě on je taky obrovský naštvaný, když na něho 4x prostě letí míč a 4x skončí v bráně, tak to každý gólman asi ví, že to je špatně, no, ale bohužel, no, těch branek dostáváme moc. Nevím, jestli je to za cenu toho, že ten druhý poločas jsme herně kombinovali, jsme se tam dostávali, vytvářeli jsme si příležitosti, no ale, jak říkám, nic nenasvědčovalo, si myslím, tomu, že dostaneme 4 branky. No, on ještě nemá vytažené stehy, vlastně byl ve čtvrtek na artroskopickém zákroku a ještě chodí o berlích, takže to bude nějaký týden trvat. V Karviné nám to tam spadlo a teď nám to tam nespadlo. Vrašťa měl na konci taky vyloženou tutovku. Myslím, že těch příležitostí na lepší výsledek jsme měli dost. Neproměnili jsme to. Olomouc tohle předvedla větší kvalitu než my a proto oni ty branky mají a my je dneska nemáme. No, už jsem to tady říkal, ano, jako připomnělo mi to. I jsme dali ten kontaktní gól, hned jsme měli dvě příležitosti na to vlastně vyrovnat a myslím, že bychom si to i za to zasloužili, jo? Protože herně si myslím, že druhý poločas jsme byli lepším týmem a vytvářeli jsme si kombinaci příležitostí. Bohužel, jak říkám, zlomil to ten třetí gól.